bylo, nebylo. Dávno tomu, když po smrti otce zdědili jedno malé panství dva bratři, Vilém a Josef. Doba byla zlá. Těžce se žilo nevolníkům i jejich schudlým a zadluženým pánům. Aby sourozenci nepřišli o poslední majetek, který jim zůstal, našli si zaměstnání v rakouské a pruské státní službě. Pracovní povinnosti je zavály daleko do světa. O to vzácnější byly chvíle, kdy mohli pobývat na sedlnickém panství, které se tolik podobalo jejich rodnému kraji. Vilém se stal uznávaným právníkem a rádcem císaře Františka II. Josef zastával úřednické místo na ministerstvu kultury. Josefův život byl již od dětství spjat s literaturou. Naučil se velmi dobře polsky, rozuměl česky a tak mohl mezi starousedlíky sbírat lidovou tvořivost, kterou zakomponoval do svých děl. Za svou rodnou zemi považoval Slezsko. Hovořil o něm, že je zemí tří srdcí, a to Němců, Poláků a Moravanů. O kom tu dnes mluvíme? O největším romantickém básníkovi Josefu von Eichendorffovi, správci a majiteli sedlnického panství. Přestože na svém sídle pobýval jen zřídka, rád ho navštěvoval. Nacházel zde inspiraci a klid pro svou tvorbu. Mnoha jeho díla upadla v zapomnění a o některých se nedočteme ani v jeho životopisech. Pod vlivem bratří Grimmů založil sbírku hornoslezských pověstí a pohádek. S některými z nich vás nyní seznámí členové divadelního spolku Sedlo. Není to poprvé, kdy svou tvorbou oživuji odkaz tohoto světově známého básnického velikána. Činí tak proto, aby zůstalo v paměti, že v Sedlnici žil, psal svá díla a rád pobýval. Prezentaci pohádek si spolek záměrně vybral Muzeum Josefa von Eichendorffa, které se nachází v kulturním centru Sněženka. A nyní se zaposlouchejte do hornoslezských pohádek. Na motivy díla Josefa von Eichendorffa je napsal Jan Večerek.